Dneska spíš připomínáš Barbie, ale samozřejmě na tyhle ty jojo party, to byla taková povinnost. Já se přiznám, že jsem zvažovala dlouho, jako jak tady vlastně vystoupit, protože jsem byla primárně oslovená vlastně, abych tady zaspívala na tom eventu a viděla jsem, jak to má vypadat, novinka, představování bonbonků, v podstatě si myslím, že jsem úplně přesně trefila jako tu barvu, takovou tu růžovo-zlatou nebo růžovo-žlutou a cítím se tady prostě, že tady patřím, no. Je tady i tvůj partner, i tvoje dcerka? Je tady, přijeli jsme tady a jsem šťastná, protože my teďka máme vlastně s partnerem takové období, kdy on mění práci a vlastně přesedlal z toho soukromého sektoru pilota do toho veřejného, kdy bude opravdu už velkým Boeingem převážet lidi. Takže teďka je na 3 měsíce v Anglii, kde dělá výcvik a jsem ráda, protože měl takový výpadek 2 týdenní, kdy jsme spolu mohli oslavit moje 30. Dneska tady se mnou mohl přijet a být tady i s dcerkou, takže opravdu si užíváme toho času společného naplno. Marke, ty si připomněla, že jsi slavila 30. Jaká byla oslava, nebo jaký dárek, nebo čím tě překvapil tvůj partner? Prosím tě, můj dárek byl vlastně to, že opravdu měl výpadek v tom výcviku a mohl tady přiletět, strávit vůbec se mnou tu oslavu, kterou jsme měli v úzkém kruhu, jenom s rodinou. Potom jsem od kamarádek dostala takový jako netradiční dárek, kdy mi řekli, hele, udělej si 2 dny volno, ráno tě naberem, jenom ti řekneme, co si máš zbalit a jedem a nevíš, co tě čeká. Takže na to se ještě těším, protože to jsem ještě vlastně neabsolvovala a od partnera jsem vlastně dostala cestu, kde já jsem si přála vlastně vidět New York znovu a jít tam třeba na nějaký muzikál nebo na nějaký koncert, takže těším se, že třeba na podzim tam vystřelíme. Markéta, já jsem myslela, že už si dostala svatební termín. Teď na to už se čeká, jak dlouho jsi zasnoubená? No na to už se čeká vlastně od covidu, už to budou 4 roky a ono se říká, že prý po 4 letech, pokud se zasnoubíš a ještě se jako nevdáš, tak máš nárok na nový prstýnek, jo? Tak jsem mu říkala, hele, možná bys si mě měl vzít, aby tě to nevyšlo tak jako dráho s nějakým novým prstínkem, ale ne, já to vůbec takhle nevnímám. Já si myslím, že většina lidí i třeba na tom eventu prostě říká manžel, dcera a pro nás jako my máme letos 10 let spolu a to je pro mě možná plnohodnotnější, než si jako vlastně zesílí, když to asi teď na to nemáme prostor ani myšlenky plánovat nějakou svatbu. Ale věřím, že to přijde, já jsem hodně impulzivní člověk, takže třeba někde možná v Chorvatsku nebo někde, když si řeknu, hele, dneska by to šlo, svítí sluníčko, pojďme do toho, tak věřím, že se to uskuteční. Ale plány nejsou, není to, že už byste měli třeba na podzim nebo příští rok někde místo? Nemáme to tak. Teďka plánujeme vlastně to 10. výročí, to určitě spolu oslavíme, ale svatbou to nebude. Jak se máš zdravotně? Zdravotně se mám pořád stejně hezky. Vnímám to tak, že pokud to tělo mi opravdu dovolí se úplně maximálně ráno ve zdraví, v pohodě probudit, nic mě nebolí, cítím se dobře, mám energii na dceru, na partnera, na práci, na koncerty, tak to nevnímám tu svoji diagnózu nějak špatně a ba naopak, možná o to víc vážím každého okamžiku, každého momentu a těžím z toho. Takže zdravotně říkám, já už asi nikdy nebudu zdravý člověk, mám nějakou doživotní léčbu, ale pokud to znamená toto, tak jsem s ním v pohodě. Markéta, jaká to je doživotní léčba, nebo jaká je vlastně opravdu tvoje diagnóza, jak zní? Moje diagnóza je vlastně karcinoid, původně byl jakoby na vaječníku, teďka je údajně někde v uzlinách, prostě už v tom řečišti asi někde jako je. A díky takových tabletek speciálních léčby mi to vlastně zpomaluje ten růst, anebo mi to úplně zastavuje, což je krása. Nemývám nějaké vedlejší účinky, vypadám na sebe a prostě jako vnímám to tak, že když si někdo ráno vezme tabletku na tlak, tak já si vezmu jednu tabletku a prostě to neřeším, jo. Opravdu poslouchám svoje tělo a když se cítím dobře, tak se cítím dobře a myslím si, že opravdu jsem šťastnější než většina třeba zdravých lidí jakoby v republice nebo možná i na světě. Takže tohle je moje diagnóza, zastavit, zpomalit, bohužel odstranit to nejde, ale není to rakovina, takže se to jako nešíří a budu tady 100 let, jo, kdybyste chtěli vědět. Je tak. Market, musíš mít nějaké omezení nebo nemůžeš něco, že bys třeba nemohla dát skleničku šampaňského nebo něco podobného? Myslím si, že ne, nebo respektive nevnímám to tak, že by mi třeba, já nevím, sklenička proseka udělala špatně, ale jako samozřejmě to úplně nepokouším, snažím se mít hlavně to psychické zdraví. A to si myslím, že odráží spoustu věcí, procházky, dcera je můj motor, jo, takže hlavně s tou psychikou být v pohodě a to tělo ti to potom podle mě taky 1000krát vrátí. Takže omezení já o žádném úplně jako nevím, ale samozřejmě, jestli už mám v sobě nějakou léčbu, tak asi není dobré tady chodit a sbírat skleničky do sebe, otáčet a tak, jo. Čeká tě hodně pracovní léto? Čeká mě hodně pracovní léto, právě jsem z toho nadšená, protože opravdu je to po dlouhé době léto, kdy máme každý víkend koncerty s kapelou a přes týden jsme se právě jako rozhodli dodělat doma u nás bazén, takže opravdu zůstat
zůstanu v Česku, budu přes týden s dcerkou a vždycky o víkendu si odskočím jako zaspívat a zakoncertovat s kapelou. Takže je to super krása a teďka odlítáme ještě, to musím říct, na Den dětí vlastně společně s Amálkou a s mojí maminkou užít si to do Turecka za sluníčkem, takže načerpáme energii a potom už se vidíme na koncertních pódiích.